Ne koyuyor? Ne oynuyor? Tak, tak, chvíle straně. Tak, jde, no jo. Na úklad, no jo. Pomoct mi volíte, já vyláci to jde. No. Já nepočítala. Pěkně. Tak, vystačí. Jeli. Zales. Zales na místo. Andoro. Zales na místo. Dělej. Tak, dělej, zales. Ty nevíš, co to znamená. Ty seš tady nová, ty tomu nerozumíš. Tak, dělej, zales. Dělej. Vlezla. Tak, jo.